Tady pojď na ten led, Verunko. Pojď za nama, pojď. Pojď za nama. Pojď se skláznout. Tak pomalu. Tudíš, že? Kopni do toho. Ať nemáme gips na Vánoce. Bruslí, no. To je úplně zmrzlý, ne? Růnko. A si to tam chce dát, aby se jí to podrželo. Verunko, poletí rohlíky. Sedíš na sněhu. Držíš se? Ahoj, hřiště, zase přijdem. Bublinky. Stopa, no? Mě se mu ta hlava.
Pak jdem dom. Tady je zima, pojď.